z hry Brawl Stars a dneska byla Free Legendary Startup v shopu, takže se ho nezapomeňte vyzvednout. Já jsem už otevíral Stardrop na Machine a tam padl prostě Star Powerka na sama. Já tady mám sama? Ne, ale padla mi, já to nevím. Tady ta Star Powerka, tady ta Hirty Recovery. Takže jako nic moc, no, ale jako velkou pohoda, no. Takže jdeme do shopu, jdeme se vyzvednout ten Free Legendary Startup. Určitě si ho nezapomeňte vyzvednout, je to jako prostě málo kdy se to děje, tady tyhle eventy, že jo. A ještě jako je mega dobrý, že tam je ten ještě furt 200% Master Madness, to je OP jak něco, takže jako určitě se to vyplatí. Tak jo, let's go. Taky nějaká Star Power nebo gadget, někdo mi píše, kurva, zajímá mě to. OK, je to Hypercharge na Jackie, dá si prda. OK, no to není tak špatný, tak já jsem zase ozvu o dalšího účtu, jako není to tak špatný. OK, jsme na Machine zase taky, akorát na fake. Tady jsem ještě jako bravku ani nezap, ty vole, od toho nového updateu, takže let's go, jdeme si to vyzvednout. Jako, jestli nic nepadne, nevadíme, to jste na těch účtech moc nehrou. Aby bych rád, by tam šlapal Leon, Sandy, víš co, takový ty brawleři, který mega chci. Když nevím, proč si Sandy, no prostě jen tak na flex, víš co. Může se to prosím načíst? Vždycky trvá úplně jako mega dlouho, to nechápu. Tady máme ještě ten mega hezký skin na toho Surgentina. Let's go. A tady se něco točí, A je to... Vlastně to nějaký skin, kámo. To je skin na Edgara. Quick Draw Edgar. A ještě hezký piník. Kámo, tak to je dobrý. Já si nestěžuju, vole. Jakože... Bro. To není vůbec špatný. Koupíme si... Na speedku na shield. Kurva. Dobrý. Kámo, je to jako... To vole. Není špatný. A pak ještě pušnu teda. Tak možná na dalším videu uvidíte Machine, jak budu pušovat. Nespoiluju. A ještě další věc, kterou bych chtěl dodat, bude v úterý stream. V kolik to nevím, ale prostě nějak okolo prostě odpoledne, no. Třeba okolo 4 až do 6, takže 2hodinový streameček, prostě budeme tam hrát různý eventy ve Friend Battle a určitě tam budou nějaký hry v Knockoutu a takový to prostě si prostě rozhodnete, no. Takže já jdu zase další účet a třeba tam něco dobrýho padne. OK, tady jsme na účtu, kde máme Crowa a tady se nám za chvilku veme. Schválně mi napište do komentářů, koho mám vzít, jestli mám vzít Griffa nebo Edgara, ale do prdele, to nebudu, jasně. Nebo já z toho chci odejít. No tak nic, no. Jako já bych asi, jako vemu to Edgara, no. Sorry, to nemůžete hezky rozhodnout. Mám Edgara, děkuju moc krát. Jste fakt hodný. Akorát, že budu Edgara, co? Jako nemám úplně výkonný telefon, jo, což se omlouvám. Tak let's go, jdeme na Legendary Startup. Budu rád, když tady zanecháte třeba like, nebo to třeba pošlete kamarádům, jako nebudu se stěžovat, že víc views se vyplatí. A ten Startup prostě protestuje. A tady ty oferky, ty jsou, kámo, za 100 korun 4000, kámo, nebo možná. Ok, let's go. Něco se točí, doufám, že bez Sandy, prosím. Neboli jo? Že, byl bych rád. Beach Brock, vážně. Jakože, já už jsem na tady ty skiny docela zvyklý, hej, jako, prostě skiny vyplatí se, nejsou špatný, jo. Takže jako pohodička, no. Tak já jdu zase na další účet, tady se tam něco špatný a se rozbrečím. OK, tady mám ještě Season Rewards. Tady na tom účtu jsem už taky nebyl nějaký ty léta, že? Už nějaký ten pátek. OK, let's go. Hej, fakt bych si přál, aby tam něco padlo, protože jako už bych fakt chtěl nějakého toho brawlera, protože to se prostě vyplatí, ale to, že tam padá úplně nic, prostě to je úplně nepad. To má být 4000 těch
PowerPointu, kámo, ti úplně hrabe. Ještě přidali do hry to Angela, ten je takový jako neutrální brawler, je to spíš takový ten brawler třeba na hotzone nebo na knockout. A Stardrop protestuje, nechce se otevřít. A konečně. Něco se točí, hej, jako jestli to nebude brawler, tak nevím, kámo, co dělám za životem špatně. Prostě aspoň Pejrla, kámo. Skin na Jessie, vážně. Summer Jessie. No. Jsou zatím samý skiny, no. Jediné, co tu bylo nejlepšího, tak to bylo, vlastně co to bylo, vlastně ten skin na toho Edgara, ten takový hezký, no. Tak já jsem zase ozvu dalšího toho účtu. OK, jsem na účtu kámoše, doufám, že mu to nebude vadit a teď nechci, sorry kámo. Teď jdu otevírat Stardrop. Hej, doufám, že ten kámo, že ty zmr, kámo, a to chci otevřít. Sorry. To je jako šmejt, kámo. On akorát hrál. Tak nic, no. Tam má ten Stardrop. OK, no. Tak já jsem asi ozvu dalšího účtu. Kdy máme zase další rewardy. Jako tady na tom účtu Mess is best, je to pravda. Je to proč se mi tady rostl? Kámo, co to má být, vole? Dneska je nějaký halus? Prostě jako, že Stardrop se prostě rozhodl, jako, že dneska nepřijdu. Jsem udělal špatně, vši. A jsem moc hrál bravko, tak mi nedají Stardrop. Jako já jsem fakt nic s tím nedělal. To se omlouvám na video, jako. Teď by už bych to normálně ukončil, ale prostě ten Stardrop actually aktuální. A třeba teď? Ne, prostě. Kam, ale na účtu mi nikdo nehraje, to vím. Jdeme se podívat. Tady je nějaká jedna nová věc. A to je tak jako... Buď jsem tupés. Jsem úplný koko. Já jsem fakt jako... OK, tak to nechápu. Tak co to je? Tak to se omlouvám, hej. Tak asi tady to ukončíme, no. Tak co má být? Jako dneska nic moc nepopadalo. Já tak ten Edgar, tak jako takový to jako neutrál. Ale nic, no, hej, tak u dalšího videa čus, bye bye. Mějte se fanfárově. A doufám, že vás další videa budou bavit, protože jsou určitě zábavný a doporučuji schlínout, tak čau.